vlasy? Jo, tady. Aha. Si to si taky jo. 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 Stará alkoholička. No to ne. Raz, dva, jeden. Hop. Já myslím, že to mám. Připečkem to chceš přijat, ne? Ještě mi vysypal ten spontek. Kázi, kaž tady to sladu za vlasy. Já vás jsem na krajku. To by měl... Dva, jedna, teď. Thank you.